Sousedské vztahy na malém městě nejsou vždy idylické. Každý zná každého, všichni se vidí skoro každý den a koukají si do talíře. Snad žádný problém není dost soukromý na to, aby o něm nevěděla minimálně sousedka. A co teprve, když v rodině dojde k pořádnému skandálu? Celé město hned zná i nejmenší podrobnosti. A co místní drbny nevědí, to si rádi vymyslí. A postižená rodina bývá pak terčem mnoha žertíků, na které se hned tak nezapomíná. To se stalo i rodině Novotných. Ovšem v tomto případě prý o rodinném skandálu ví snad celá republika. A pan Novotný požaduje od svého souseda a jeho švagra omluvu. Jak rozhodne soudkyně Barbara? Dobrý den, děkuji, posaďte se, prosím. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Bořivoje Novotného proti odpůrci Petru Nechvátalovi ve věci návrhu na ochranu osobnosti dle ustanovení paragrafu 81 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Trvám na svém návrhu a žádám omluvu. Tak. Děkuji, můžete se posadit. Bořivoj Novotný žije v malém městě a má autoservis. Jeho rodina nikdy nevybočovala z davu. Se ženou má dvě dospělé dcery Markétu a mladší Marcelu. Po rodičích zdědil dvougenerační dům, kde nyní žije s manželkou a starší dcerou. Má spoustu přátel, se kterými chodí na fotbal a na ryby a večery tráví v oblíbené hospůdce Pod Lípou. Jeho poklidný život ale skončil před 2 lety, kdy se jeho mladší dcera po krátkém manželství za dramatických okolností rozvedla a rodina se stala terčem posměchu. A jeho příběh teď navíc zná celá republika. Bořivoj se potom všem cítí unavený, ale boj o omluvu chce ještě vyhrát. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Nesouhlasím. To je jenom prostě, chce si schladit žáhu, to není pravda, jsem nevinně v tom. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Petr Nechvátal je hajný. Sice bydlí v menší osadě kousek za městem, ale do hospody Pod Lípou chodí se železnou pravidelností. Je vdovcem a jeho jediný syn se odstěhoval do zahraničí. Stále ale žijí jeho rodiče a tak není tak docela sám. Kromě toho se často stýká se svou dcerou Anou a jejím mužem, spisovatelem. Ti sice žijí v Praze, ale do města často jezdí k Aniným rodičům. A právě švagr Petru Nechvátalovi zavařil tak, že dneska stojí u soudu. Pane právní zástupce navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, podle paragrafu 81 občanského zákoníku 89/2012 sbírky je chráněna osobnost každého člověka, jeho důstojnost, vážnost, čest a soukromí. To vše bylo ze strany odpůrce porušeno, když použil příběh, který se stal v rodině navrhovatele a přidal jej příbuznému jako motiv pro zpracování filmu Zakázaná vášeň. Odpůrce podle slov mého mandanta znal řadu detailů z příběhu žalobcovi dcery a tyto detaily se ve filmu objevují. Odpůrce předal látku svému švagrovi cíleně s úmyslem mého mandanta poškodit a zesměšnit před celým národem. Dle ustanovení paragrafu 82 odstavec 1 občanského zákoníku v platném znění se může každý domáhat, aby byl od neoprávněného zásahu upuštěno nebo aby byl odstraněn jeho následek. Navrhovatel proto požaduje omluvu v regionálním i celostátním deníku. Děkuji. Děkuji vám. Pane navrhovateli, postavte se. Tak, můžete se vyjádřit k tomu, co se vlastně stalo, o jaký příběh se jedná a proč tedy podáváte tento návrh? No prostě tamhle ten pán vyslepičil svýmu švagrovi, takovou pisálkovi, náš rodinný takový skandál. Ten jeho švagr podle toho udělal scénář
přesně podle toho do filmu. No a ten film prostě nakonec teda fakt dávali v televizi a všichni vlastně, co mě znají, tak se mi smějou, dělají si ze mě legraci furt úplně prostě, to je strašný, já si připadám jak... O jakou rodinnou událost se jedná? Já jsem o tom nechtěl mluvit, no. Prostě, já mám dvě dcery. Starší, to je Markéta a ta je teda vdaná, bydlí s náma normálně v baráku, je bezproblémová, no a pak mám ještě jednu dceru, ta je mladší, jmenuje se Marcela, no a ta se vdala. A jako dva roky, zkrátka se vdala, klapala to dva roky, no a kvůli nevěře se rozvedli. No a nevěra z čí strany? No právě, ze strany vašeho zetě? No právě, to kdyby bylo tak, tak je to celkem v pohodě, ale právě ty se moc neuspívají. Byla to nevěra ze strany mý dcery Marcely. Takhle, já to shrnu, moje dcera Marcela byla nevěrná se ženskou, prostě normálně. Lesbická nevěra, no. Po svatbě vaše dcera zjistila, že je homosexuální orientace? Já nevím, co kdy zjistila nebo nezjistila. Já jsem prostě nikdy si neřešil orientaci, no, ale prostě puberťačky načapaly na nějakým údajně záchodu, že se tam spolu cicmají nebo co, no. Ten z toho má jenom srandu, no. Dobře, zajímají mě exaktní kroky celého tohoto, této události, o které právě hovoříte. To znamená, že vyšla najevo, ano. Jak vy jste to nazval, lesbická nevěra. Lesbická nevěra. Vaší dcery vůči vašemu zeti. Přesně tak. On se s ní rozvedl? No samozřejmě, on se rozvedl, ale hlavně ten tlak okolí, jak si z nás všichni dělali legraci. Dobře, jak to souvisí s tím vaším návrhem, pane navrhovateli? Já nechci žádný Jakou roli v tom sehrává pan odpůrce? V tom bych chtěla mít jasno. Pan odpůrce celý život všechno vyslepičil, protože to je slepičí člověk prostě, no. Všechno vykecá, co já jsem kdy zažil, všem řekne. A teď to řekl svýmu... Nekruď hlavou. Hospody, jdeš klípět do hospody, tam každý o tom kecá, ne já. A je to, a naprášil to, co se stalo mně, teda ta moje dcera taky, teda samozřejmě asi to nemá v hlavě pořádku. Já vás zastavím, prostě, pane navrhovateli, budeme se věnovat konkrétním věcem. Ano, tady toto jsou vaše emoce, které si sdělujete mezi sebou, mezi panem odpůrcem a vámi. Komunikujte pouze se mnou, buďte tak laskav, konstruktivně, stručně a jasně mi odpovídejte na otázky, které vám budu pokládat. Ano. Pane odpůrce, vy své komentáře prosím nechte stranou, dostanete prostor pro to, abyste se ke všemu mohl vyjádřit. Takže v televizi, pane odpůrce, proběhl film, jak jsme slyšeli v návrhu, ano. Zakázaná vášeň. Ano, Zakázaná vášeň, no. Můžete sdělit soudu konkrétní tak. informace o této vazbě, odpůrce, švagr, film, vaše dcera, lesbická nevěra, další následné kroky, tak. rozvod a tak dál. Buďte prosím konkrétní. No, tak já budu. Tak, jeho švagr je takovej, řekl bych, dost neúspěšný scénárista, který vždycky něco napíše. Ano. Ale vždycky mu to musí někdo poradit, protože jeho to nenapadne samotného. Tomu musí poradit nějaký takovýhle chytrouš, jako třeba tenhle myslivec, nějaký příběh, který je srandovní. On to tak srandovní, jako z mý strany není, jo. A prostě mu řekl všechno, co mně se stalo, že prostě moje dcera žila s někým, pak byla nevěrná s ženskou, teď tam popisuje, jak přesně k tomu došlo, jak to ostatní zjistili, jak se na ně všichni koukali. Dobře, z jakého důvodu asi vím, kam míříte, pane navrhovateli, já zkrátím tyto vaše projevy. Z jakého důvodu si myslíte, že vlastně pan odpůrce, konkrétně on, předal tomu scénáristovi, svému švagrovi, tento příběh vaší dcery? No, protože za prvého asi nic chytřejšího nenapadlo. On moc inteligence nepobral. Byl to vlastně příběh, který přesně znal. Můžete soudu sdělit tedy, jak moc se příběh shodoval, jak moc se příběh lišil s tím příběhem toho filmu, váš rodinný příběh s tím příběhem toho jak filmu? Jak se lišil ten ano. příběh? On se nijak nelišil. To bylo úplně do puntíku stejný. Holka z vesnice, dobrý pod Krkonoší, dejme tomu, jo, z vesnice, vdala se, no, žila, pak nám zjistila po dvou letech přesně, ona byla kadeřnice, moje dcera taky kadeřnice, Marcela, jak jistě víš, prostě tě stříhala kolikrát, když neměla co. No a prostě pak se stalo to, že zjistila, že se jí líbí její kolegyně, kamarádka v jedné osobě a nějakým způsobem to spolu začali, já nevím,
co všechno spolu a provalilo se to. Takže vaše dcera byla přistižena při té nevěře? V podstatě, ano, byla přistižena při nevěře. Dobře. S ženou. No. Se ženou. Tak. Kde byla přistižena? Na dámských, možná i pánských, já nevím, toaletách, na nějakým party. Jestli Dobře. To byla diskotéka. Dobře, půjdeme k další otázce. Ano. Soustřeďte se na mě a jednoduše odpovídejte. Ano. Tato stejná scéna se objevila i v tom filmu? Tak. To bylo jediný podobný. Ale lasičky byly jiný, tam byly hezčí holky. On to bude pořád reje, no, protože on si myslí, že se ke mně může dovolit a že já si to nechám o něj líbit. Celý život do mě reje, pomlouvá mě. Řekni paní soudkyni, co o mě všecko vždycky říkal. Tak, to neřekneš. Ne, no. Pane navrhovateli, díky této scéně identifikovali všichni kolem vás vaši dceru. Díky této scéně, která se objevila v tom filmu? Nejen to. Ano, tam samozřejmě identifikovali moji dceru, ale následkem toho, tím, že všichni poznali, že to je můj případ nebo můj skandál rodinej, tak se mi zašli různě posprejovaný barák. Nemluvím o těch kosošvercích, co tam malovali puberťáci. Jednou jsem byl na policii kvůli posprejovaným baráku, jo. Já, vnoučata, a to jsem ti možná neříkal, a to možná taky víš. Tak pojďte tak laskav, řekněte to mně. Jo, vnoučata normálně si to byli ve škole šikanovaný kvůli tomu. No. Tak, pane navrhovateli, sdělte soudu v tuto chvíli. Z jakého důvodu nestojí na vašem místě vaše dcera? Proč nežaluje vaše dcera přímo toho scenáristu? Proč to řešíte vy přes nějaké další osoby? Protože moje dcera, jí 25 let, jej to šumá, kašle na to, ta má svůj život. Ta se odstěhovala. Zapomněl si říct, že už má chlapa, ne žensko, chlapa. No to je pravda, No, to vidíš. Budeme pokračovat dále. Vy jste se lehce dotkli té současné situace vaší dcery. Ano. Ona v tuto chvíli žije s mužem, pokud jsem to zaznamenala dobře v tomto kutě našich slov. Ona žije s mužem, protože asi já nevím, jak dlouho to táhla s tou pitomou kamarádkou. Přestalo jí to bavit a zase se zřejmě vrátila k té původní orientaci sexuální. No. A tady pan soused se to samozřejmě dozvěděl, nevím, kdo mu to řekl. Prostě se to dozvěděl, když hodil někde po lese ty roháče. Věřte tomu, že vůbec soud v tuto chvíli nezajímá, koho honil pan odpůrce po lese. Budeme se striktně držet meritu. Osilí veverky. Tak, pane navrhovateli, já v tuto chvíli opravdu nevím, jestli si ze mě děláte legraci. Buďte tak laskav, přistupujte k tomu výslechu seriózně. Rozumím tomu, že máte vztek. Nechtějte. Co? Ať ho mám za chvilku já. To nechci. Tak buďte tak laskav. Jsem oprávněna vám udělit pořádkovou pokutu, pakliže vyhodnotím vaše chování jako nerespektování soudu. Rozumíte tomu? Ale já vás respektuji, ta ale... Ta pořádková pokuta může být ve výši 5 000 korun. Rozumíte tomu? Já tomu rozumím. Tak, můžeme pokračovat? Ano. Dobře, pane navrhovateli, v tuto chvíli je to naprosto vše, co jste soudu chtěl sdělit. No, ještě bych možná sdělil takovou drobnost, že teda sice a už se směje a je rád, že si moje dcera našla teda chlapa, no, starý, jak já. Jsi byl starší, no. Dobře. Ostrovský komplex možná, jestli ti to takhle bude vyhovovat. Tak, dobře, děkuji vám, pane navrhovateli. Nebo gerontofíli to nazveš ty, v hospodě. Děkuji vám, pane navrhovateli, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, odpůrce, předneste své vyjádření k návrhu. Vážený soude, s návrhem zásadně nesouhlasíme. Film Zakázaná vášeň se sice do jisté míry shoduje s příběhem paní Marcely Navrátilové, není však prokázáno, že by její příběh byl skutečně předlohou pro scénář tohoto filmu. I kdybychom připustili, že scénárista se nechal příběhem dcery pana navrhovatele inspirovat, neexistuje jediný důkaz, že by scénárista příběh vyslechl právě od mého mandanta. Jak sám navrhovatel říká, příběh je v bydlišti navrhovatele i odpůrce velmi dobře znám. A scenárista, který do města pravidelně jezdí na rodinné návštěvy, mohl příběh zaslechnout absolutně kdekoliv. Není průkazné, že by mezi mým mandantem a natočeným filmem existovala jakákoliv souvislost. Můj mandant se tak nemá za co omlouvat, protože je nevinný. Navrhujeme návrh zamítnout, a to v celém rozsahu. Děkuji. Tak, děkuji vám. Pane odpůrce, postavte se.
Tak, pane odpůrce, v tuto chvíli máte prostor. Můžete se ke všemu vyjádřit. Fakt jsi slyšel vůbec, ty keci. Tak úplně jednoduchý. Pokud půjdete k nám do hospody, tak vlastně každý o tom mluví. A ještě i před tím filmem. O té jejich události s dcerou. Takže nevím, proč zrovna si vybral mě a mě chce žalovat. Vám tyto argumenty, které jste vyslechl před malou chvílí, nepřipadají relevantní? Nepřipadají, protože pokud chcete, tak tam najdete určitý jakoby podobnosti toho filmu, ale nejpodobnější bohužel shoda je v tom, zrovna v té scénce na tom záchodě. Dobře, k tomu se dostaneme. Hmm. Pane odpůrce, mě v tuto chvíli zajímá trošku ten váš švagr. Hmm. Můžete ho soudu nějakým způsobem přiblížit, jeho činnost, no, co dělá? Švára si vzal mladší ségru. Je teda spisovatel, je dobrý spisovatel, má už 5 knih, píše do časopisů. Jsem tam do novin a napsal pár scénářů s tím, že teda ten poslední scénář to byla bomba teda, no. Ten se povedl. Mělo to veliký úspěch. Předpokládám, že hlavně v tom městečku, kde bydlíte. No, tam to bylo hlavně, tam ten film snad viděl každý, od dětí až po... Jsme slavili velký úspěch. Dobře, stýkáte se často s panem švagrem? No, tak ségra jezdí za rodičima, protože chce děti, aby byly na vzduchu, a jak nemá řidiče, tak ji vlastně švára vozí. Takže vlastně vidíme se skoro každý víkend. Dobře. Jak vycházíte s vaším švagrem? Rozumíte si? On je to intelektuál, já jsem hajnej, takže... To jsme slyšeli. On se jakoby nepovyšuje. Tak, pane navrhovateli, postavte se. Já vás zastavím, pane odpůrce. Postavte se. Já jsem slyšel to H, tak mi to napadlo prostě, no. Já, když jsem slyšela tu vaši, ten váš komentář na hlavu pana odpůrce, myslel, tak mě napadla taková malá věc. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit. To zkusím mírněte, ano. Tak, skončili jsme od toho, zdali si se svým švagrem rozumíte. Jak jsem říkal, tohle no, v podstatě on sem jezdí, tady nikoho neznám, tak se baví se mnou, no. Tak, baví se s vámi. Bavíte se o jeho práci? Když jsme v lese, tak je nejlepší klid, takže to se nebavíme. A když jsme v obchodě, no tak spíš posloucháme, co se baví jiný. Vy jste ten příběh dcery pana navrhovatele s ním rozebíral, nebo ne? Ne, ne. Možná jsme se jakoby o tom zmínili, nebo se optal, proč v hospodě je takový halo, proč se vlastně o tom jakoby mluví, ale nerozebíral, protože většinou, když přijede, tak on je zamyšlený, co bude psát, já zase co v lese, takže nebavili. Takže žádné detaily z toho, jak řekl pan navrhovatel, řekněme z toho rodinného skandálu, z té rodinné události, ne, kterou prožil pan navrhovatel, jste mu neříkal. Prostě co zaslechl v té restauraci, tak mu možná bylo inspirací. Taky dobře, takže popíráte, říkal, že díky vám by se dověděl nějaké detaily. Ano, to popíráte. Ano. Není možné si představit, že by ve chvíli, kdyby psal ten scénář k tomu filmu, že vy byste mu radil, jakou zápletku ukončit to by či rozvést. To by dobře, kdybych mu radil. Jako ne, to, bylo to se občí, nikdy nestalo. Ne. Pane odpůrce, nevíte o ničem, co by mohlo v panu navrhovateli vzbudit ten dojem, že byste ho chtěl jakýmkoliv způsobem zesměšnit? Ne. Ne, nevím. Jako směje se mu vesnice už dávno, ale proč já bych, nebo nějaký důvod neznám důvod. Vy znáte jeho dceru určitě, o které je řeč. Ano, ano. Co byste k ní řekl? Nevím, co jaká říct, je? No, mě připadala normální. Vy jste viděl ten film? Zakázanou vášeň? Jo. Tak řekněte mi, myslíte si, že se ty příběhy shodují? Jak říkám, nejvíc je tam ten detail, to je právě ten záchod na té diskotéce. Jinak v podstatě, když si to tak vemete, to téma, jakoby lesbická nebo homosexuální láska, to už bylo v XX filmech a tam stejně ty dvě holky to měly jednorázově, že jo, v tom filmu, a tady vlastně ona chodila, nevím, rok nebo jak dlouho spolu chodili ty dvě holky. Já to přesně taky nevím, že to ale... prostě nesedí. Takže dá se říct si, pane odpůrce, že ten příběh toho filmu může mít jakousi podobnou kostru jako příběh ze života pana navrhovatele, respektive ze života dcery pana navrhovatele, ano? No, spíš jakoby...
takovou nějakou kostru, zaměření té kostry, a tam to je spíš ta romantika, oni jezdí po světě, takže to je trochu romantika, jiný. Teda. Myslím, ten film to je jinak jakoby situovaný, ale kostra může být podobná. Dobře, v tuto chvíli to soudu bude stačit, pane odpůrce, můžete se posadit. Kostra. Pane právní zástupce navrhovatele, vy máte otázky k panu odpůrci? Ano, děkuji. Pane odpůrce, vy tedy tvrdíte, že jste ten příběh nebo ten námět pro ten film svému švagrovi neposkytl. Že to mohl slyšet kdekoliv. V hospodě u Lípy bez problémů. U Lípy, dobře. Můj mandant se ale domnívá, že máte zcela zásadní důvod se mu mstít. Co si o tom myslíte? Nevím o ničem, jakoby nějaký důvod, nebo nevím. Nevíte? Ne. Dobře, položím vám takovou možná nepříjemnou osobní otázku, za kterou se dopředu omlouvám, ale prosím, abyste odpověděl. Jak to bylo se smrtí vaší ženy? Námitka, vážený soude, smrt manželky mého mandanta nijak nesouvisí s tímto případem. Já se ani nebudu bavit. Pane právní zástupce, kam směřujete touto otázkou? Smrt manželky pana navrhovatele s tímto případem volně souvisí, proto se na to ptám. Dobře. Námitka se zamítá. Pane odpůrce, buďte tak laskav. Odpovězte na otázku. Tak. Je už to 5 let, kdy teda mi jakoby umřela manželka a to bylo zrovna v době, kdy vlastně se nám jakoby přemnožila kančí a my jsme měli snížit její počty, no a zrovna to byl takový blbej den, že jsem si zapomněl, teď nevím, jestli to bylo tahle vesta nebo svetr doma, ona mi ji nesla a jak bohužel šla přes tu honitbu, tak nějaká zbloudilá kulka ji zasáhla a umřela mi. To je asi takovej ten základ věci. Dobře, čili vy tvrdíte, že to byla nešťastná náhoda. Určitě, to se vyšetřovalo a výsledek byl nešťastná náhoda. Podstatné je, že můj mandant tehdy zastával názor, že o nešťastnou náhodu se nejednalo, že šlo o promyšlenou úkladnou vraždu, že jste de facto svou manželku záměrně vylákal do lesa a tam jste jí chladnokrevně zastřelil. I když to zdánlivě s tím dnešním případem nesouvisí, tak si myslím, že by to mohlo být přeci jen velmi určující pro vaše další konání. A jde o to, že můj mandant vám vlastně tak strašně po letech stále leží v žaludku z toho důvodu, že si tehdy, jak se říká, pustil pusu na špacír a takhle o vás tyhle informace vykládal a tenhle názor zastával, mimochodem teda nebyl sám, kdo si to myslel. Takže jste se zkrátka rozhodl pro takovou specifickou formu pomsty. Úplně jednoduchý. Pokud hypoteticky bych byl já vrah své manželky, tak určitě bych se mu takovýhle blbým způsobem nemstil. To je za prvý. Za druhý, jak jste říkal, že on se o tom zmiňoval. On v podstatě byl ten provokatér. Co to vlastně podnítil v té hospodě, když jsem tam zrovna byl tuhle debatu o smrti mý ženy. Já. Jsi tam přišel. Všichni se bavili všelijak a ty si začal říkat jasnovidně, že já jsem tu debatu provokoval. Ty jsi začal podněcovat. Jasnej teda. Pane právní zástupce, máte nějaké další otázky? Ano, no mně to přijde jako zajímavá schoda, že zrovna vy máte ten motiv pro tu mstu a zrovna váš bratr se píše takový scénář, který absolutně souvisí s reálným příběhem dcery mého mandanta. Nepřijde vám to zvláštní? To jsou kraviny. To prostě není pravda. No tak ty kraviny si vyprošu, já vím, že máte blízko ke zvířatům, ale takhle bych to nehodnotil. Dobře, děkuji, moc jsme se od vás nedozvěděli, já nemám další otázky, děkuji. Děkuji vám. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano, měla bych, děkuji. Pane odpůrce, tak, já vím, že jste se na dnešní den na tento soud velice pečlivě připravoval. Mě by tedy zajímalo, k čemu jste došel ve vašich přípravách. V podstatě to už jsem, co už jsem tady sdělil, že jakoby tu kostru nebo tu tématiku už bylo nafilmováno minimálně takových 10 filmů. Jo, ať to bylo z té strany manžela, manželky,
Takže neřekl bych, že je to nějaký novum, nebo že to byl úplně námět novej, nebo víte, co myslím. Ano, myslím si, že není třeba o tom dále hovořit, již to zde zaznívá. Po několikáté opravdu ta shoda celková může být náhodná, patrně tomu tak opravdu bylo. Že? A že tam je taky kadeřnice, to je zajímavý. Marcela se vyučila jako kadeřnice, jo. No, ale tam a se znali, taky kadeřnice z malého města, taky z malého města. Chvilkový pod vlivem alkoholu a ta tvoje tatu tahla kolik rok nebo jak dlouho. Ale v té době jenom, to bylo taky pod vlivem alkoholu a doví, jak to pak, já si ji nekontroloval, jak, jo. Tak, já holky byly napitý, tam byly všichni napitý, tam se fopije. Já budu pokračovat, pane navrhovateli. Děkuji. Chtěla bych dodat, že my jsme soupis všech filmů, románů, povídek s podobnou tématikou, s podobnou zápletkou již přiložili do spisu, je to k nahlédnutí. Ano, je zjevné, že jsou tam jisté rysy nějaké podobnosti, opravdu ovšem může jít o náhodu. Je to poměrně, jak jste sám řekl, používané téma, již bylo, objevilo se v mnoha filmech a tak dále. Řekla bych, že možná v dnešní době je to velmi atraktivní téma pro diváka, toto téma, řekla bych, velmi baví. Dobře, pojďme dál. Pane odpůrce, mě zajímá, vy jste měl nějaký důvod pomsty? Měl jste důvod za něco se mstít panu žalobci? Ne, ne, neměl jsem důvod, pokud narážíte na tu kauzu s mojí manželkou. To je v podstatě moje kauza, jeho teda je taky kauza, takže se dovedu do něj vcítit, protože já to měl totéž. Mně zůstalo, já nevím, 2, 3, 4 kamarádi, všichni se odvrátili, protože mě vyšetřovali, že jsem jí zastřelil. Měl jsem to též, posprejovali mi plot, všichni v hospodě jsem přišel, hned byl klid, takže vím, co asi on prožívá. Dobře, děkuji. Já si myslím, že jsme poukázali na to, že nalézt takovýto motiv, který je poměrně, řekla bych, až všední, nebo možná běžný, normální, není pro scenáristu filmu opravdu nic výjimečného. Navíc z úst pana odpůrce přímo zaznělo, že opravdu žádný důvod k pomstě vůči tedy panu navrhovateli neměl. Děkuji, já v tuto chvíli nemám další otázky na svého mandanta. Děkuji vám. Můžete se posadit? Paní právní zástupkyně, máte otázky k panu navrhovateli? Ano, to mám. Postavte se. Tak pane navrhovateli, téma msty. Vy tedy obvinujete mého mandanta, pokud to správně vnímám, že nějakým způsobem on se vám mstí za nějaké křivdy. Já bych se na to zkusila podívat úplně z druhé strany. Není ta možnost, že to naopak vy se mstíte mému mandantovi za, řekněme, nějaké křivdy nebo křivdu z minulosti? To tak může vypadat, protože já jsem vlastně chodil s Maruškou. S ženou prostě, pana odpůrce. Ano, hučil do ní, doví, co ještě tálejí do lesa na houby a frajer se před ní, že má pušku, bude to strašně moc let, jo. No a prostě tak do ní dělal a já už jsem v ten moment, jak jsem zjistil, že už něco tam mezi nima asi proběhlo, tak už jsem byl vlastně na druhý koleji, no, tak já jsem byl ten, no prostě mi ji přebral a vzal si ji. Chtěla jsem tuto historku opravdu zmínit. Mně přijde jako poměrně velká motivace pro nějakou mstu, protože zmiňovaná Maruška, žena mého mandanta, opravdu si tehdy vybrala mého mandanta, jeho milovala. Nakonec, a jo. Vám to zlomilo srdce. Já si myslím, že to je velký motiv pro nějakou pozdější mstu. Ale to je nesmysl, to je tolik let, a to už je fakt, že jsme se moc krát kvůli tomu hádali, myslím, že jsme se i rvali. Jednou mě chtěl praštit flaškou od piva, kdyby tam nebyly kámoši, možná tady už nejsem, jo. No. Ale prostě to je tolik let, že jako pamatuju si na to, jako byl jsem naštvaný, asi jsem se mu chtěl pomstít, jo, a on mě taky nesnášel, jsem chodil s Maruškou, kterou on chtěl. Vy jste se mu v podstatě do jisté míry pomstil, protože já vím, že vás samozřejmě smrt zmiňované Marušky velmi zasáhla a vy jste z této smrti začal přímo obviňovat mého mandanta a tyto pomluvy jste začal roznášet, že on je vrahem své vlastní ženy. On si ve své hlavě, protože on je omezený, vytvořil představu toho,
že já jsem si to celý vymyslel, ale v té hospodě se sedí třeba hodinu, dvě, tři, čtyři a třeba další den a pak zase, či tam se prodiskutuje všechno. A že se o tom celá hospoda bavila, že to tak mohlo být, že jsme vymýšleli různé varianty. To je pravda, že nás to napadlo. S tebou se o tom bavilo, když jsem tam byl já, tak ne. Když přišel on, tak první, že koukal na mě a vždycky mě obviňoval, že já jsem tam zahájil nějakou diskuzi. To je lež, prostě všichni jsme se o tom bavili, já jsem se o tom taky bavil a on paranoicky prostě si myslel, že já jsem iniciátor diskuzi a že já ho obviň... Kdybych si myslel, že jsi to udělal opravdu, tak bych taky se choval jinak, jako jo. Pane navrhovateli, prostě. Já osobně vidím velký zájem mého mandanta poškodit. V podstatě se pomstit svému bývalému sokovi v lásce. A proč já se budu mstít takovouhle věcí? On mě zesměšní před celou republikou. Já chci od něj omluvu. Jo. A vy budete říkat mě, že já se mu chci pomstit. Pane navrhovateli, tady... vy se opět tedy vracíte k tomu, že to můj mandant z vašich slov, dle vašeho názoru, vás poškozuje. Proč by šířil historku, která je již dost rozšířená? Proč? Proč? No, protože je škodolibý. Jeho švagr se toho chytil, napsal to... Skoro okolností to prodal. Pořád dokola, pojďme se posunout dál. Mě zajímá jedna podstatná, řekla bych, věc, takový fakt. Víte, podle mě, kdybyste chtěl opravdu omluvu a chtěl byste opravdu nějaké tedy dovolání, žaloval byste pana scenáristu a ne mého mandanta. Proč nežalujete pana scenáristu? Mě ukradne nějaký pisálek. Já ho neznám, já ho viděl, jednou se tam myhnul. Tak. Akorát vím, že... Dobře, pane navrhovateli, já tady... to zkrátím přesně, jak jste řekl, je to jako kolovrátek. Vy obvinujete mého mandanta, nemáte na to jediný důkaz. Tak jaký důkaz je mám ještě předložit? Je to čistá spekulace, tak to se nikam neposuneme. Děkuji, nemám na vás v tuto chvíli další otázky. Děkuji vám. Pane právní zástupce, máte otázky ke svému mandantovi? Děkuji, já jenom velmi stručně a krátce, protože vše důležité v podstatě zaznělo v předešlém výslechu mé kolegyně. Je tedy jasné, že pánové spolu moc nevycházejí, že tady došlo k řadě konfrontací, ať už na fyzické nebo psychické bázi. Je tedy pravda, že vás v hospodě pan odpůrce napadl s tou lahví, je to tak? To je pravda. Mhm. Dobře, byly tam ty komplikace s jeho ženou a tak dále, tam byla nějaká vzájemná žádlivost, že? Já se chvíli s Maruškou, on ji přebral, to byla nějaká komplikace. Jistě. Tak, pane navrhovateli, postavte se. Já nevím, pane právní zástupce, probíhá výslech svědka nebo dochází k nějakému shrnutí? Já jsem měl v úmyslu pouze jenom shrnout, ale když už pan navrhovatel se tedy postavil, tak se ho zeptám na jedinou věc a sice... jestli se opravdu stalo, že by vyloženě vám pan odpůrce vyhrožoval nějakým zásadním způsobem? Víte, kolikrát my jsme si vyhrožovali? Jo, navzájem. Dobře. A skončili jsme jednou na policii, jelikož tady ten mistr vzal flašku a chtěl mě s ní normálně zabít. Ty jsi mě chtěl zabít, ty jsi vrah. Tak to už jsme slyšeli, pane navrhovateli, pane odpůrce. Tuto historku nemusíme znovu probírat. Je jasné, pane právní zástupce, že máme tady dvě tvrzení. Tvrzení proti tvrzení, to znamená, že pravděpodobně, pokud nemáte další otázky, bychom se měli asi přesunout k výslechu svědků. Souhlasím, nemám další otázky na mého mandanta, jenom bych chtěl tedy říci, že pan odpůrce měl evidentní důvod pro to, aby se pomstil formou vlastně zesměšnění celé rodiny mého mandanta. Se zesměšnila sama, takže to nebyla moje vina. Tak dobře, děkuji vám. Jinak souhlasím, počkáme na výslechy svědků. Děkuji. Dobře, děkuji vám. Můžete se posadit. Tak jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Danu Tulachovou. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já jsem sousedka tady pana navrhovatele, ale znám velice dobře i odpůrce. Dobře, paní svědkyně, pravděpodobně víte, z jakého důvodu jste byla stranou pana navrhovatele navržena ke svědecké výpovědi. Vy jste dozajista viděla film Zakázaná vášeň. Jo. Co si o to myslíte?
Tak samozřejmě viděla jsem ho, už ho pětkrát opakovali, že jo. A ve vesnici to viděl prakticky každý. A všichni v tom poznali příběh Marcely. Tak musíme rozlišovat, jestli byl film natočen podle příběhu Marcely, jak se jmenuje, Navrátilové, nebo jestli její příběh byl podobný tomu filmovému příběhu paní svědkyně. Co vás vede k tvrzení, že vznikl ten film na základě příběhu, zrovna příběhu paní Marcely Navrátilové? No tak, když je to úplně podle skutečnosti, to prostě nevymyslíte. Vy jste nikdy neviděla nějaký podobný film, který by byl podobný jejímu příběhu? Jo, tak viděla jsem nějak jakoby filmy na toto téma, ale prostě tady to je celá Marcela. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně. Pane právní zástupce navrhovatele, navrhl jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, zeptám se ještě jednou, už se paní soudkyně ptala, ale ještě jednou nám specifikujte, jak je možné, že jste teda vy a všichni ostatní ve vesnici poznali, že se jedná opravdu o stejný příběh, který je vytvořen na základě reálného podkladu. No tak je tam řada detailů, které se naprosto shodují vlastně s tou skutečností, co se stalo Marcele. Tak nám prosím ty detaily přibližte. No tak třeba to, jak je načapají na záchodě, na diskotéce. Dobře, to už jsme tady slyšeli, zkuste prosím nějaké další. No tak v obou případech byly obě krátce vdané a začali se se svojí kamarádkou. Ano. A pak vlastně se rozvedli. Čem dalším se ještě ten příběh shoduje? Nebo no ty tak... příběhy? Pak třeba s tím kinem, kdy vlastně holky chodily do kina, vždycky na něco, co nebylo pro chlapy, koupili si lístky, šli tam spolu, no a tam v zázemí, pak spolu, no, se tam stýkali a uplatili správce, aby mlčel, aby nic neprozradil. Tak a to bylo i v tom filmu. Takže zaplatili správci kina peníze za to, aby mlčela. Oni tam mohli spolu mít sex. Ano, přesně tak. V zázemí někde. Přesně tak, dokonce se chlubil, že ho prej jednou vzali i do trojky. No a on teda mlčel, dokud to neprasklo. Ten motiv s tím kinem se objevuje i v tom filmu tedy? Ano, i v tom filmu, akorát tam je to teda opačně, že vlastně nejdřív se to provalí a pak teprve souloží v kině. Čili máme tady opravdu velkou řadu situací, které se naprosto shodují se skutečností, stejně jako v tom filmu, ano. Je to tak? Naprosto. Dobře. Jak se projevovali lidé vůči panu navrhovateli? No, posmívali se mu prostě urážky, nadávky, je to úplně hrozný, co ta rodina zažívá. A potom, co se ten film objevil, ano. Tak to začalo všechno ještě mnohem víc na novo. Vlastně, jak byl na internetu, tak do komentářů skládali Marcelino jméno, jako kdyby ona byla hlavní hrdinka. Její sestře dokonce přistály nějaké urážky na sociálních sítích. Jistě. Jako... To je prostě šílený pro tu rodinu. Dobře. Vy osobně, co si myslíte o tom, kde vzal ten scénárista námět na ten příběh, na ten film? Tak od svýho švagra. Myslíte si, že tedy pan odpůrce se chtěl mému mandantovi pomstit? No tak pomstit asi zrovna ne, ale určitě to bral jako dobrou srandu, to pustit takhle do světa a rozvířit. Co byste v krátkosti, v rychlosti řekla jako jejich sousedka o jejich vztazích? No, tak jako chlapi se nikdy moc v lásce neměli, ale že by tam šlo o nějakou mstu, to si teda rozhodně nemyslím. Tak se jedná o nějaký rozmar nebo? No, tak sexuální orientaci určitě neovlivníte, že jo. Akorát si někde holky dávat větší pozor, aby je nepřistihli. Aby to takhle blbě neprasklo. Dobře, půjdeme dál. Ten její bývalý manžel dokonce musel z vesnice odejít, je to tak? Ano, musel, no, tak to víte, všichni se mu posmívali, že je paroháč, ale kdyby byl aspoň normální. A ta Marcela, ta musela odejít taky? Jo, taky. Ale co jsem slyšela, tak už s ní prej není s tou holkou. No, dobře, děkuji. Já myslím, že je evidentní, že v té rodině došlo k velkým problémům díky uvedení toho filmu. A pan odpůrce tomu významně přispěl tím způsobem, že tedy se o ten příběh podělil se svým švagrem. Děkuji, já nemám další otázky na paní svědkyni. Děkuji vám. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke svědkyni? Ano, nějakou bych měla, děkuji.
Paní svědkyně, tak vy jste říkala, že tedy podle vás se ta reálie ve filmu, tedy to téma, přesně shoduje s příběhem Marcely. Do všech detailů jste řekla. No, já vím, že do všech detailů se ten příběh tak úplně neshoduje. Jsou tam některé rozdíly, jenom například v rychlosti. Marcela ve skutečnosti vlastně se svojí přítelkyní vedla nějaký dlouhodobý vztah. Ve filmu je to spíše otázka nějakého náhlého citového vzplanutí, pak ta zmiňovaná tedy konkrétní scénka na záchodech, dobře, ta vypadá, že je patrně přesná nebo opravdu velmi podobná, nicméně hrdinka filmová teprve až tam zjistí, že možná má nějakou homosexuální orientaci a tak dále. To není úplně přesné, stejné do všech detailů. Tak je jasný, že tam něco museli pozměnit, přece nějaká ta umělecká licence, že jo. No a taky si myslím, že tady pan odpůrce neznal úplně všechny detaily, protože ho přece jenom zajímaly ho spíš jen ty prasárničky. Vlastně ten film je hlavně o tom sexu, že jo. Paní svědkyně, proč pan navrhovatel žaluje mého mandanta místo toho, aby žaloval scénáristu? Nemá jediný důkaz, jediný fyzický, reálný důkaz na to, že za to, za všechno může můj mandant. No tak pana scénáristu nezná a proč ho nežaluje? Ale o to nejde, že ho nezná, to by mi nevadilo. Ale myslíte, prostě, že se měli zeptat jeho? Si zvolit tak nějak lidově řečeno fackovacího panáka v někom, koho zná, než někom, koho nezná. No, já jsem se pana navrhovatele ptala, on říkal, že ho to nenapadlo žalovat scénáristu, tedy to byla jeho odpověď. Myslíte si, že je možné, že si s mým mandantem tady u soudu vyřizuje skrze tedy tuto kauzu nějaké účty? Ne, tak to bych neřekla. Není tam nějaký motiv pomsty, křivdy z minulosti? Ne, tak teď vemte si, co ta rodina prožívá, prostě čím si prochází, co všechno se jim stalo kvůli tomu. Dobře, řekněte mi, vy osobně, váš pohled, proč tedy nežaluje mého mandanta přímo dcera, pana navrhovatele? Jí očividně to asi nevadí, nebo uměla se na to povznést, na to všechno. Sedí tady ovšem pan navrhovatel a žaluje mého mandanta. Vy v tom opravdu nevidíte žádný motiv pomsty. No tak dcera Marcela, tak ta úplně odešla, že jo? Ta se o tady to vůbec... Je to šumák. ...nestará a že chce prostě hájit nějak svoji rodinu, to chápu. A když mu ani o nic nejde, nechce žádný odškodný nic, chce jenom omluvu. Dokázala byste připustit, že pan navrhovatel si možná tímto nějakým způsobem vybíjí tedy svůj vztek? Ne, tak jako... Je, samozřejmě, že naštvaný byl a je, že jednou říkal, že si to někdo šeredně odskáče, ale nemyslím si, že by to bylo takhle. Jak... Umysl ublížit mému mandantovi. Tomu nevěřím. Dobře, paní svědkyně, nicméně problémem je, že opravdu je zde jediná oběť. Pan navrhovatel si zvolil jedinou oběť, která by měla nést nějakou, jak to říct, kolektivní vinu. Tou obětí je můj mandant a to není v pořádku. Děkuji, nemám na vás další otázky. Děkuji vám. Váš výslech je u konce, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Vojtěcha Daneše. Dobrý den, pane svědku. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já jsem švagr pana odpůrce. Jsem manžel sestry Anny. Pana navrhovatele znám od vidění. Pane svědku, vy jste ten scénárista, který napsal scénář k onomu filmu Zakázaná vášeň, to souhlasí, ano? Přesně tak. Vy také publikujete, napsal jste také několik knih, přispíváte do různých časopisů, takže jste renomovaný scénárista. O vás se tady dnes velmi jedná. Já v tuto chvíli předám slovo paní právní zástupkyni, protože ona vás navrhla ke svědecké výpovědi u tohoto jednání. Děkuji vám, pane svědku, paní právní zástupkyně, prosím, můžete začít. Děkuji za slovo. Pane svědku, tak můžete nám prosím ve stručnosti shrnout děj tohoto filmu Zakázaná vášeň? Film Zakázaná vášeň je film o mladé ženě, která se dostává do nového vztahu, který řeší na straně jedné, na straně druhé.
Je to jakási výpověď před netolerantní společností, která, řekněme, drtí jedince, které mírně vybočují. To je celé. Je to, jedná se rozhodně o umělecký snímek, to je... Kdo tam koho drtí? Pane svědku, tedy hlavní hrdinka je v tom filmu vykreslená, řekněme, vesměs pozitivně? No to určitě, naprosto. Ona je ta, která je víceméně křivděna společností. Tady mám to chápat tak, že jste se snažil nějakým způsobem poukázat na problematiku lásky v homosexuálních párech a tak ano, dále jistě. Vůči společnosti jistě. V dnešní době a všeho. Dobře, kde jste čerpal inspiraci? V inspiraci jsem čerpal z několika zdrojů. Já osobně mám řadu přátel, kteří jsou homosexuální a velmi dobře znám tuhle problematiku. Vím, co to je být zesměšňován, ponižován, nebýt, řekněme, tolerantně chápán či vnímán. Správně zařazen a tak dále do společnosti. Pane svědku, důležitá věc, v podstatě to, proč tu dnes jsme. Pan navrhovatel žaluje mého mandanta za to, že údajně on konkrétně vám dal tento tip, on vám odvykládal tento konkrétní příběh zmiňované Marcely a vy jste ho do všech detailů převedl, napsal a záhy tedy byl převeden do filmu. Prosím, vyjádřete se k tomu. Jistě, já musím teda ze vší upřímností konstatovat či říci, že jsem se švagrem o tom vůbec nemluvil, až se vlastně divím. Ono to vzniklo tak, já si na to pamatuju úplně jak dneska, tenkrát byly dušičky, byla neděle, podle mě, určitě. A žena šla s rodiči na hřbitov, já jsem tam zašel do hospody, protože jsem věděl, že budu řídit pár hodin na to, tak jsem si dal malý pivo, který jsem tak usrkával, no jak bývá mým zvykem, samozřejmě poslouchám, o čem se lidi bavějí, samozřejmě to je zajímavá věc. A ten příběh jsem tam tak nějak útržkovitě zaslechl. Tam byly informace o těch záchodcích, o kyně, o hospodě a tak dále. No, tak vůbec švagr v tom nehrál žádnou roli. Tedy můj mandant je v tom úplně nevinně. Vy jste zkrátka vyslechl nějaký příběh, ano, v hospodě. Ale můj mandant tedy je v tom nevinně. Přesně tak. Dobře, z jeho úst se nic neslyšel. Pouze pro shrnutí tedy děkuji, že jste vysvětlil, jak to přesně bylo, že můj mandant opravdu vinu nenese. Možná někdy tuto historku vykládal, ale rozhodně v tomto konkrétním příkladu, tedy ne svému švagrovi. Ději tohoto filmu v některých detailech se možná shoduje, v některých se ale naopak velmi rozchází. Tedy myslím si, že jsme vnesli dostatek světla do tohoto případu. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji vám. Pane právní zástupce, máte otázky ke svědkovi? Děkuji, já jenom velmi stručně. Mně je tedy zvláštní, pane svědku, že vy tvrdíte, že jste to vůbec se svým švagrem nekonzultoval, že jste si ani neřekl o radu a o nějaké konkrétní detaily, ale budiš. Ale odpovězte mi prosím zcela upřímně. Měl jste v úmyslu poškodit rodinu mého mandanta? Absolutně ne. Já tu rodinu přece skoro vůbec neznám. Tu mladou dámu vůbec neznám. Dobře. A nenapadlo vás, že třeba v tom filmu tu dívku někdo pozná a může jí to ublížit? Ale tak podívejte, v dnešní době se pozná leckdo v leda s čem. To jako já nemůžu ovlivnit, že zrovna náhodou se tyhle ty příběhy tak nějak setkaly, ale znovu zdůrazňuji, já jsem se švagrem o to vůbec nemluvil. Dobře, děkuji, nemám další otázky. Tak, děkuji vám. Děkuji, pane svědku. Váš výslech je u konce, můžete se posadit. Děkuji. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Ne, děkuji. Z vaší strany? Ne, děkuji. Děkuji vám. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Soud má již dostatek důkazů k tomu, aby rozhodl. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Žaloba na ochranu osobnosti se zamítá. Navrhovatel je povinen zaplatit odpůrci náhradu nákladů řízení, jejichž výši určí soud samostatným rozhodnutím. Proti tomuto rozsudku lze podat odvolání do 15 dnů od jeho doručení k nadřízenému soudu prostřednictvím soudu zdejšího. Děkuji vám. Soud skončil. Můžete odejít.
Bořivoj Novotný se brzy ze všeho vzpamatoval. Situace se uklidnila, lidé pozapomněli, život se vrátil do starých kolejí. Nakonec to byl on, kdo se ještě omlouval. A Petr Nechvátal mu rád odpustil. On sám ví, co je to lidská zloba a síla pomluvy. Nakonec, co tě nezabije, to tě posílí. A oba jsou dnes posíleni o zkušenost se soudním řízením. Celý spor je paradoxně zblížil. Zapomněli na dávná nepřátelství a dnes s oblibou sedí u jednoho stolu ve své oblíbené hospudce pod Lípou. Co víc si mohou přát?